Dobrý den, vážení televizní diváci. Před námi jsou aktuální dačické zprávy, tentokrát s datem premiéry 9. února a já mám radost, že se s vámi mohu opět přivítat u obrazovek. Necelých 100 milionů korun je v rozpočtu Dačic připravených na akce směřované do městského rozvoje. V roce 2024 se plánuje realizace 25 nejrůznějších projektů a pokud vyjdou grantové výzvy, počet investic se ještě navýší. V první reportáži jsme pro vás zpracovali přehled toho nejvýznamnějšího, co radniční odbor dotací a investic na letošek chystá. Z loni započatých investičních akcí plánuje radniční odbor dotací a investic letos dokončení hned dvou významných podniků. Do konce léta bude hotová přístavba družiny na nové škole a stihnout se má i rekonstrukce kulturního domu číslo popisné 4 na Palackého náměstí. Ten s novým výtahem zajistí bezbariérový přístup do kina a kulturního sálu besedy. Zcela určitě mezi největší investiční akcí pro rok 2024 je druhá etapa rekonstrukce místních komunikací ve čtvrti na Hradíško. Je to akce, která zahrnuje rekonstrukci všech inženýrských sítí, tedy kanalizaci, vodu, plynovod, elektřinu, veřejné osvětlení, rozvody optické sítě, samozřejmě i komunikace, pěší trasy a vlastně přestavbou dojde k novému vzniku obytné zóny, takže i nového režimu užívání této stavby. V lokalitě na Nivách plánuje radnice síťovat nové pozemky k výstavbě a s komunikací vznikne třeba cyklostezka o délce 1 800 metrů, která pro pěší a kolaře povede od Strojírenské ulice z Dačic až do Bílkova. Dojít má taky na provizorní úpravu křižovatky na Palackého náměstí. Další významnou akcí, která bude započata v letošním roce, je přístavba knihovny Matěje Mikšíčka. Vlastně tou rekonstrukcí a přístavbou budou přistavěny skladovací prostory v dvorní části, vybudován bezbariérový výtah, upravena rampa v přední části, tak aby objekt byl opravdu celý bezbariérový a bude zahrnovat i drobné stavební úpravy uvnitř objektu. Letos se počítá i s druhou etapou výměny veřejného osvětlení napříč městem a místními částmi. Dačic. Úspornější lampy se mají objevit třeba v části Havlíčkova náměstí, v Kapitově a Hradecké ulici nebo třeba podél příjezdové komunikace do Toužína. Ve spolupráci s Jihočeským krajem připravujeme dva projekty, jedná se právě o přístavbu gymnázia a připravujeme taktéž přístavbu, respektive rekonstrukci sportovní haly u ústřední školy obchodní a technické v Dačicích. Na obou dvou případech se ukazuje dobrá spolupráce mezi Jihočeským krajem a městem Dačice a vlastní stavby v obou dvou případech budou jednak připravovány, ale i realizovány a i financovány z obou dvou stran. Společně s akce které se přímo během letoška promění ve skutečnost, vzniknou i studie a plány na projekty do příštích let. Radnice si třeba nechá zpracovat dokumentaci na novou sportovní a odpočinkovou zónu kolem paneláků na Červeném vrchu a rekonstrukci místního pískového hřiště. Druhou významnou projektovou přípravou je rekonstrukce lávky přes řeku Moravská Dyje. Vlastní projekt zahrnuje nejenom vlastní lávku, ale i také navazující prostranství kolem této lávky. Mezi nejvýznamnější, které bych rád uvedl, patří zateplení bytových domů v lokalitě Nivy. Jedná se celkem o 5 vchodů. V současné době dokončujeme projektové dokumentace a zároveň podáváme žádosti do programu Nová zelená úspora, kde bychom chtěli čerpat finanční prostředky mimo rozpočet města. Radniční odbor dotací a investic plánuje v letošním roce zrealizovat cirka 25 nejrůznějších akcí. Všechny dohromady spolknou jenom z dačické kasy více než 96 milionů korun. Částka představuje větší třetinu veškerých výdajů letošního městského rozpočtu. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Plánované proměně křižovatky na Palackého náměstí budou mít co říct přímo obyvatelé města. Studii zájemcům představí zástupci radnice na chystaném veřejném fóru. Připomínkovat půjdou také možnosti proměny prostranství u památníku první kostky cukru na světě. Ráda bych vás za zdravé město Dačice pozvala na kulatý stůl, který se bude konat 21. února od 17 hodin v kině Beseda. Budeme besedovat na dvě témata. Jedno téma je úprava prostranství u památníku kostky cukru. Druhé téma je dočasná úprava křižovatky na Palackého náměstí. K dispozici budou odborníci, takže je možné vznést dotazy přímo na odborníky.
Občerstvení nám zajistí jako vždy Zemědělská škola Dačice a těšíme se na vaši návštěvu. V pondělí 5. února se v předsálí kulturního domu Beseda sešli bývalí radní se současnými zastupiteli města. Setkání se konalo u příležitosti oslav 840. výročí od první písemné zmínky o Dačicích. Pozváni byli představitelé města od roku 1990, kteří si připomněli posledních 30 let života a rozvoje Dačic. V Dačicích se v pondělí 5. února sešli bývalí radní se současnými zastupiteli. Přátelské posezení završilo oslavy 840. výročí od písemné zmínky o Dačicích. Bohužel z důvodu rekonstrukce jsme to museli posunout až na rok 24, ale jsem rád, že bývalí zastupitelé, radní a místostarostové, starostové se semka přijdou podívat. Připravili jsme pro ně drobné občerstvení, drobný dárek v podobě fotografií Dačic kdysi a teď a také v prezentaci v televizi, kde se můžou podívat na staré fotky a zapomínat od 90. let, jak se Dačice tady rozvíjely a rozvíjí se dál. V uplynulých dvou volebních obdobích byl starostou Dačic Karel Macků, který předtím 16 let působil jako tajemník městského úřadu. Jak současný zastupitel vzpomíná na léta strávená ve vedení města? Řekl bych, že jako na velmi náročný období života, protože to starostování prostě není jednoduchý. To je spousta práce a spousta času. A pak bohužel někdy musí jít stranou i rodina a podobně. Takže jako na náročný období, ale krásný. Spousta věcí se povedla. Třeba školka, třeba přístavba základní školy, třeba dům dětí mládeže, třeba setkávání ze spolky, třeba cena města a podobně. Spousta věcí. Na pozici místostarostky byla v letech 2018 až 2022 Kateřina Marková. Občas to bylo hodně náročné, hodně hektické, hodně práce. Já jsem měla na starosti především zdravé město a všechny ty aktivity kolem zdravého města, tak jsme se to snažili nějak rozvíjet, což si myslím, že se nám docela povedlo a ty aktivity i nadále pokračují v tom dalším volebním období, kdy už nejsem místostarostka. Ale musím říct, že to opravdu bylo hektické a v tuto dobu jsem i ráda, že si můžu odpočinout, protože vlastně mám ještě práci jako normálně povolání, to jsem měla přitom ještě místostarostky, takže to bylo náročné, ale bylo to pěkné a ráda na to vzpomínám. Ve volebním období 2010 až 2014 byl starostou Dačic Vlastimil Štěpán. Když na to vzpomínám, tak to byla práce prostě z pohledu jaksi zaměření náročná, ale zase z druhé strany jsem to dělal rád, protože jsem se setkal s mnoha s novými nebo prostě zajímavými lidmi a do dneška na to vzpomínám. Můžu říct, že takové ty věci nepříjemné, které samozřejmě tato práce i nese, takže ty se časem jaksi odplaví, čas všechno srovná a vzpomenu si jenom na ty věci příjemné a hezký a proto jsem taky dneska přišel na toto pozvání, které je k výročí, prostě tak si myslím, že je to takhle v pořádku a rád jsem se zúčastním a jsem rád, že jsme takhle sešli. Setkání si nenechal ujít ani místopředseda poslanecké sněmovny Jan Bartošek. Já jsem v Dačicích byl místostarostou v roce 2010 až 2014. Bylo to velmi krásné období, měl jsem na starosti například investice a řadu jiných oblastí rozvoje města a na ten čas velmi rád vzpomínám. Dokončovala se nebo realizovala se například obnova Kapetovy ulice. Rozjížděli jsme projekty, které potom dokončoval starosta Karel Macků, jako byl například Dům dětí a mládeže nebo školka za lávkami. Znamená řada projektů, například i workoutové hřiště, které jsme tehdy realizovali. Mohl bych vzpomínat, těch projektů bylo spousta, byla to krásná práce. Myslím si, že Dačice jako město řekněme, rozvíjí rovnoměrně všechny oblasti, ať už oblast, řekněme, výstavby bytů, výstavby domů, kulturu, sport, oblast zdravého města. Jsou zde dlouhodobé projekty, kterým se věnujeme, jako je například obchvat města, náměstí. Znamená, myslím si, že to, k čemu tady dobře dochází, je, že ty projekty, které jsou smysluplné a dobré pro město, tak jsou dále rozvíjeny bez ohledu na to, kdo momentálně je v koalici a kdo ne.
Bývalí zástupci vedení Dačic se současnými zastupiteli diskutovali v předsálí kulturního domu Beseda. Podávala se káva a čekalo na ně i drobné občerstvení. Z Dačic Lucie Váchová. Obyvatelé Dačic přispěli na dobrou věc. Jako v předchozích letech schánělo město během listopadu finanční prostředky ve prospěch válečných veteránů. V kasičce na infocentru se podařilo vybrat pár tisíců. Den válečných veteránů si zejména nejrůznějšími pietami připomínají lidé ze všech koutů světa k 11. listopadu. V Dačicích se vzpomínkové akty konají tradičně na Novém hřbitově, u památníku pod Lipkami, u pamětních desek v Antonínské ulici nebo na getově domě v městském centru. Po celé České republice podporuje válečné veterány organizace Post Bellum. Obecně prospěšná společnost se věnuje protinacistickým a protikomunistickým odbojářům, obětem holokaustu, bývalým politickým vězňům a disidentům. Vedle přímé pomoci těmto lidem dokumentuje organizace taky životní příběhy hrdinů, které předává mladší generaci tak, aby se historie nemusela znovu opakovat. Sbírka s názvem Paměť národa umožnila loni na podzim i v Dačicích odnést z CISíčka dekoraci vlčího máku a nechat tu dobrovolný příspěvek. V kasičce na městském úřadě se podařilo vybrat 2621 korun, které přispěly k celkové částce poslední sbírky. Napříč republikou se během listopadu od celých tisícovek dárců podařilo ve prospěch válečných veteránů vybrat 4 316 886 korun. Knihovna Matěje Měkšíčka se opět po roce promění v zamilovanou knihovnu. Na svatého Valentýna tady totiž proběhne rande na slepo s knihou. Stejně jako loni na Valentýna zveme všichni do čtenáře na rande s knihou na slepo. Tato akce se s různými obměnami koná ve všech možných knihovnách v České republice a je poměrně oblíbená a úspěšná. V čem spočívá vlastně smysl této akce a ten cíl té akce? Jednak je tam samozřejmě moment překvapení. Moment překvapení, že čtenáři si vezmou domů nějakou předem zabalenou knihu v neprůhledném papíru a teprve doma po rozbalení zjistí, co si přinesli. A na rozdíl od partnera tuto knihu můžete v pohodě vrátit. Druhým přínosem nebo v podstatě takovou přidanou hodnotou této akce je to, že čtenář má možnost seznámit se s neznámými žánry nebo s dosud nepoznanými žánry nebo autory, které si potom může oblíbit. Toto rande se v naší knihovně koná ve středu 14. února po celou výpoční dobu na dospělém oddělení. V loňském roce jsme tuto akci, toto rande s knihou měli v naší knihovně poprvé. Chtěli jsme to také vyzkoušet a zapojit se a byli jsme překvapeni, že všechny knihy, které jsme zabalili do takových srdíčkových papírů, přiměřeně samozřejmě svátku svatého Valentýna, tak všechny knihy se teda rozebraly a čtenáři určitě byli spokojení. Plesová sezóna je v plném proudu taky v Dačicích. Už půlce února nabídnou společenský zážitek plný tance a další zábavy taky místní dobrovolní hasiči. Vážení diváci, dovolte, abych vás jménem Sboru dobrovolných hasičů v Dačicích pozval na hasičský ples. Ten proběhne v sobotu 17. února od 20 hodin v kulturním domě Beseda v Dačicích. K poslechu a tanci hraje kapela Fontána. Co už teď můžu slíbit, je skvělá zábava, bohatá tombola, výborná hasičská kuchyně. Takže připomenu sobota 17. února od 20 hodin předprodej vstupenek na dačickém infocentru za pouhých 200 korun. O školní zralosti si budou moci přijít popovídat rodiče budoucích prvňáků na novou školu. A vzít sebou můžou i svoje děti. Setkání pro předškoláky připravila základní škola Boženy Němcové na třetí úterý v měsíci. Vážení rodiče, milé děti, srdečně vás jménem základní školy Boženy Němcové zvu na další setkání, které se uskuteční 20. února 15.30 v pavilonu prvního stupně základní školy. Tentokrát naše pozvání přijali pracovnice pedagogicko-psychologické poradny z Dačic, které společně s třídními učitelkami budoucích prvňáčků zodpoví vaše dotazy ohledně školní zralosti, praktické připravenosti, popřípadě dalších otázek ke školní docházce našich předškoláčků. Samozřejmě jsou zváni také prvňáčci budoucí, pro které si paní učitelky připravili program, aby se během společné besedy nenudili. Těšíme se na vás, tak přijďte v hojném počtu.
cyklu setkávání s předškoláčky pokračuje v únoru taky základní škola Komenského. Odpoledne se Sovou a Moskou bude tentokrát na téma čtení. Ráda bych vás pozvala na další akci pro předškoláky a jejich rodiče, kterou pořádá naše škola Jana Amose Komenského v Dačicích. Tentokrát vás pozveme do budovy v Bratrské ulici, a to 20. února v úterý od 15.30 hodin. Seznámíte se s prostředím, kam budou žáci chodit k zápisu a od září i do školy, s paní učitelkami prvního stupně, s pomůckami, s různými aktivitami a bude prostor i na dotazy. A jak už název říká, čtenářská zima s Amoskou, dojde také na čtenářské aktivity. Přečtou si rodiče se svými dětmi malované čtení, zahrajou si nějakou hru a budou tam další aktivity. Takže budeme se těšit v úterý 20. února od 15.30 hodin v budově Bratrská. Hokejový turnaj žáků dačických škol měl svůj druhý ročník na veřejném kluzišti ve čtvrtek 1. února. Na ledě spolu změřili své síly týmy z druhých stupňů staré i nové školy a nechyběl ani nižší stupeň dačického gymnázia. Dohromady si tu hokej zahrála víc jak stovka dětí. Na dačickém ledě měli na začátku měsíce svoje zastoupení obě dvě dačické základní školy a taky místní gymnázium. Základní škola Boženy Němcové tu 1. února uspořádala hokejový turnaj pro žáky druhého stupně. Máme tři kategorie, ráno jsme začali šestky a sedmičky třídy, pak jsme měli holky, celý druhý stupeň a osmičky, devítky. A v každé kategorii je šest týmů. Z každé školy vždycky dva týmy postavený. Je to vlastně na dvě skupiny základní a ze skupiny vždycky postupují dva nejlepší do semifinále a potom je samotné finále, kde se hraje o pohár. A nejstarší kluci, osmičky a devítky, hrajou o pohár technických služeb a starosty města. O ceny se bojovalo v neúplně ideálních podmínkách. Prakticky po celou dobu čtvrtečního turnaje pršelo a mimo let na kluzišti připomínalo počasí kolem sportoviště spíš podzim než zimu. I tak si druhý ročník turnaje dokázali mladí hokejisté užít. Na led se sem dostávají i mimo soutěž. Já hraju za Dačice Boženy Němcové za 8. třídy a minulý rok jsme taky byli poprvé na turnaji, hnedka první ročník jsme hráli. Určitě, když tady je ta možnost hrát ten nějaký turnaj, když je možnost i ve florbale, i ve fotbale, tak hokej je taky možnost. Já moc děkuju, ještě se zeptám teda tebe, mimo tenhle ten turnaj, jaký jsou z tvýho pohledu možnosti dostat se sem na led? Chodíte v rámci školy, mimo školu, na kluziště, je to využívaný? Jo, já si myslím, že to využíváme dostatečně a teďka, jak máme novýho pana ředitele, tak vlastně hodně chodíme sportovat a jsme tady čím dál tím víc a je to dobře pro nás. Pokračování loňské premiéry hokejového turnaje se u žáků setkalo s ještě větším zájmem. Bohaté zastoupení měly oproti prvnímu ročníku dívčí týmy. Se nám povedlo složit šest týmů dokonce. Jeden tým byl ze základní školy na Ose Komenského, jeden z gymnázia a my jsme zvládli složit čtyři týmy holek. Takže tady si myslím, že holčičí turnaj se povedl a si myslím, že do příštího roku by to mohlo být ještě o něco zase lepší. V ženském hokeji byl nejlepší tým deváteček z nové školy. Byli jsme první, hráli jsme proti základní škole Komenského, hráli jsme i proti gymnázium Dačice a asi jako dobrý. Hrálo se nám docela špatně, protože je špatný počasí a to asi všechno. Tak možná o to víc ten pohár umí udělat radost. To jo, no. Já se zeptal ještě mimo dnešní utkání, mimo dnešní turnaj, je prostor v rámci výuky tělocviku nebo možná i mimo ní dostávat se sem třeba se spolužečkama, spolužákama na led bruslit? Je možno na sportovkách anebo klasicky v těláku. Třeba často sem chodíte? Každý týden jsou sportovky, ale jinak v těláku tak občas. V mladší kategorii šestých a sedmých tříd si vítězství letošního turnaje urvali šestáci ze základní školy Komenského a stará škola získala i putovní pohár ve starší kategorii osmáků a devátáků, kde se podařilo vstřelit nejvíc branek místním osmákům. Základní škola Komenského obhájila zlatou pozici loňského prvního ročníku turnaje. Putovní pohár si ponechá až do dalšího roku. Určitě příští rok bychom chtěli navázat třetím ročníkem, ale to jsme minulý týden jsme ještě pořádali první ročník pro první stupeň, což bychom chtěli navázat i příští rok. Z Dačic, Ondřej Alexandr, Kronika.
Reportáž z dačického ledu udělala tečku za aktuálním zpravodajstvím. Užívejte únorových dnů a na viděnou se už teď těším zase někdy příště při sledování dačické televize. Ještě do konce března mohou obyvatelé Dačic nominovat svoje sousedy a známé na cenu města Dačice za uplynulý rok. Radnice sbírá tipy na všechny obyvatele, kteří mají za sebou nějakou záslužnou činnost nebo přispěli k rozvoji či popularitě města. Nominacemi se pak proberou radní a zastupitelé ještě před letními prázdninami. Laureáti ocenění dostanou na podzim při reprezentační akci Dnešní večer patří vám. Naposledy 11. listopadu se ceny města Dačice přidávaly za rok 2022. Městská samospráva se rozhodla vyznamenat dačického faráře Jaroslava Pezlara. Za svoje kresby a ilustrace cenu z rukou starosty převzal Jiří Albrecht. Ocenění se dočkal i lékař z místní nemocnice Jaroslav Říčánek. Za přínos v dobrovolné požární ochraně se ocenění dostalo i Jaromíru Přikrylovi. A poprvé byla udělena i cena in memoriam Františku Distelovi, který patří k osobnostem dačického fotbalu. Ceny putovaly mezi občany Dačic už po 11. a jejich předávání v kulturním domě probíhalo tradičně i za přítomnosti zástupců celkem 37 místních neziskových organizací a spolků. Vystoupit do Dačic přijela na slavnostní večer Petra Černocká a pro 150 hostů nachystala skutečný gastrozážitek učni z místního odborného učiliště zemědělského a služeb. Na reprezentativní události nechyběla ani naše kamera, takže vám teď ráda nabídnu krátký sestřih z celé akce. První cena města Dačice za rok 2022 byla udělena v kategorii kultura a jejím držitelem se stává pan Jaroslav Pezlar. Pan Pezlar byl navržen na ocenění města za celoživotní přínos v oblasti kultury, za obětovanou péči o farnost, péči o děti a mládež, obětavé návštěvy nemocných a starých lidí v dačické nemocnici, domově seniorů a v domě s pečovatelskou službou, za péči o církevní památky v Dačicích, za organizaci Noci kostelů, pořádání přednášek v katolickém domě a za příkladnou sounáležitost s farností. Takže prosím, pane Pezlar, převezměte si z rukou pana starosty a místo starosty vaše ocenění. Výborně, cena předána. Já už panu Pezlarovi předám druhý mikrofon, abychom spolu mohli, pojďte takhle, ať na nás všichni vidí, aby se vás mohl zeptat na pár otázek k vašemu ocenění. Takže jako první otázku mi dovolte, jak jste se vůbec rozhodl, kdy přišla ta myšlenka, že se stanete knězem a zasvětíte tomu celý svůj život? Trochu to bylo předurčeno, protože já pocházím z Jižní Moravy, z Brněnska, konkrétně Pouzdřany. Je to malá obec, ale ona měla v té době 1200 obyvatel, tak úplně taková malá obec to nebyla a není. Moje rodiče byli katolického vyznání, tatínek a také i maminka.
V rodině jsme to měli trošku složitější, protože nám zemřely dvě maminky, teda, tak to tak mohu říci, já jsem se narodil až z té třetí. Ale všechny, a také i můj otec, jak už jsem řekl, byli katolického vyznání, takže skoro denně jsem chodil do kostela, byl jsem také i fotbalista, takže když jsem předčasně odcházel z našeho vesnického stadionu v uvozovkách, tak se někteří divili, kam jdu, no tak potom už se to vědělo. Takže to bylo také trošku předurčeno. A pak, když jsem se po gymnáziu v roce 1973 rozhodoval, částečně už jsem byl rozhodnutý, co tedy ze mě bude, tak jsem také i uvažoval o jiné dráze, než o farářské, my říkáme kněžské, tak také i o dráze právnické. Ale to nějak silně v mém srdci nerozonovala, tak převážilo to, že jsem se přihlásil na fakultu do Litoměřic. Jakoby ta fakulta patřila pod Univerzitu Karlovu v Praze, ale sídlo jsme měli v Litoměřicích. Takže tam potom to pokračovalo. Děkuju mnohokrát za uvedení celkově té vaší životní cesty. No a jako druhou otázku mi dovolte, za dobu svého působení jste procestoval plno krásných moravských měst českých a byly nebo jsou pro vás Dačice něčím výjimečné, na co budete vzpomínat, na co vzpomínáte rád? Tak Dačice jsou pro mě výjimečné právě také i proto, že jsem zde 20 plných 28 roků, takže to je výjimečné. Co se týká lidského života, tak to je poměrně velký kus lidského života, takže někteří pamětníci ví, že můj předchůdce se jmenoval Josef Dvořák, který onemocněl v roce 93-94, pak se to tak jako zhoršovalo, takže v roce 95 jsem se přestěhoval z Třebíče do krásného města Dačic, takže Třeš také je krásné město s dvěma kostely a zde v Dačice je, bych řekl, ještě ten level trošku vyšší, protože ten druhý kostel není samostatný kostel, ale je klášterní. Takže na co budu vzpomínat, tak a v podstatě to je taky i průběhem, protože tady ještě mám nějaké povinnosti a mám tady také i svého nástupce, patra Karla Janu, takže to je nová čerstvá krev. Jsem rád, že prostě zde je mým pokračovatelem a vzpomínat budu na to, co jsem všechno pro lidi mohl dělat a také, jak říkám, má to ještě pokračování. Výborně. Tak jo, já děkuji. Já doufám, že i tady další účastníci dnešního večera se dozvěděli něco o vás. Ještě jednou poprosím velký potles pro pana Jaroslava Pozdrava. Tak já se snad opatrně, hlavně, ať se nestane žádné neštěstí. To bychom byli velice neradi. Výborně, krásně. Tak, a nyní mi dovolte, aby jsme se rovnou přesilili už k druhé ceně za rok 2022, že druhá cena města Dačice za rok 2022 byla udělena v kategorii kultura a jejím držitelem se stává pan Jiří Albrecht. Poprosím o potles. Pan Jiří Albrecht byl navržen na ocenění města Dačice za celoživotní uměleckou činnost v literární a výtvarné oblasti související s Dačicemi a okolním regionem. Kresby, ilustrace, vydání knižních publikací s regionální tematikou, jako například kreslířovy typy na výlety, obrázky z jihozápadní Moravy, poslouchej, ptálce, už píská, lokálka. Pan Jiří Albrecht se bohužel ze zdravotních důvodů nemohl dostavit, takže mi dovolte ho jeho jménem omluvit, ale dovolte mi zároveň, abych vám nastínil i něco málo z jeho života, aby jsme mohli uctít to jeho ocenění. Pan Jiří Albrecht se narodil 19. listopadu 1948 v Dačicích a s manželkou Marií
vychoval 2 syny a dceru. Zabývá se kresbou a malbou, vystudoval pedagogickou školu se specializací na výtvarnou výchovu. Jako pedagog působil na několika školách, je zapáleným udivovatelem železnice a tato záliba se odráží i v jeho tvorbě. Za svého skutečně prvního učitele kresby a malby považuje akademického malíře a grafika Bohumila Krátkého z Telče, který ho v dětství učil dívat se na okolní svět s tuškou v ruce. No a v letech 1976 až 1985 žil a pracoval v Šumperku. Po návratu do Dačic se ve velké míře věnoval také propagační tvorbě, do které zahrnou i velkoplošné nástěnné malby a jiné. Mimo jiné vytvořil řadu novoročenek, známě i Dačic a okolí, je autorem panoramatické mapy Dačic, zabýval se i grafickými návrhy firemními z firemních značek. Má za sebou nespočet výstav, ale také přednášek v různých spolcích a sociálních zařízeních, a to zejména v Dačicích, Telči, Třešti, Budíškovicí, Staré Mohoucí a Jemnici, kde svým účastníkům besed vyprávěl o putování rodným krajem a kreslení přírodních i architektonických zajímavostí. To bylo krátké představení pana Jiřího Albrechta, který byl dnes odzveněn cenou města Dačice v kategorii Kultura pro rok 2022. Prosím tedy ještě jednou velký potlesk pro oceněného Jiřího Albrechta. No a jako třetí cena, která bude dnes udělena, je cena za rok 2022, cena města Dačice, která byla udělena v kategorii jiné a jejím držitelem se stává pan doktor Jaroslav Říčánek. Pan Říčánek. Říčánek byl navržen na ocenění města jakožto respektovaný lékař působící v Dačické nemocnici od roku 1967, pro kterého se stala jeho práce celoživotním posláním. Je stále aktivním lékařem rychlé záchranné služby v Dačicích a lékařem na ústavní pohotovostní službě na lůžkovém oddělení následné péče. Takže pan Říčánek už nám přišel. Pane Říčánek, já vás poprosím, abyste si převzal své ocenění z rukou pana starosty a pana místostarosty. Tak, ještě si odložte samozřejmě, a ještě pro vás má pan místostarosta křišťálovou kostku cukru, takový ten náš symbol města, aby vám připomínal to, co jste pro Dačice udělal. No, a jak je zvykem, já vás nyní poprosím taky o krátký rozhovor. Takže pojďme se přesunout sem trošku dopředu, ať je na nás dobře vidět. Když jsem teď četl ten krátký výčet celého vašeho života, teď vás tady vidím před sebou, dovolte mi, abych se vás jako lékaře zeptal, co dělám pro to, abych ve vašem věku vypadal tak dobře jako vy? Těžko říct. Asi je to dávno nějaký ten. Je to dobře. Dávno člověk. Takže nejde jenom o medicínu, ale jde i o to, co mám dávno. Co to běhný možná. A je to řada okolností. Dobře, takže... Možná dobrá životo zpráva, když zas tak 100% nezvíte. Není to hodně dobře. Dobře, děkuji. Třeba na začátek taková otázka na uvolnění nálady. No a kdybych se mu zeptat, kolik generací dačických vůbec obrazně řečeno prošlo vašima rukama, protože za ta léta, co tady v Dačicích působíte od roku 1967, s tím, že jste vlastně tady zahajoval nějaké anestezologicko-resuscitační oddělení, je toho nespočet určitě rodin a lidí, kteří vašima rukama prošli? No, je to hodně. Já když se tak dívám do sálu, tak spoustu těch pacientů se kterým zrovštěme nějakama, že jo, a člověk na to vzpomíná. Vzpomínáte tedy rád? Rád. Velice rád na službu. No, no, když je člověk tohle toho věku, tak žije těma vzpomínkama, víte. Je to tak.
To je dobře, jsme za to rádi. A na závěr mi dovolte takovou otázku. Vaším oborem se zabývá nejeden televizní seriál. Už od doby, kdy se televizní vůbec vysílání započalo, byl jste i vy nějakým fanouškem nebo příznivcem nějakého seriálu? Já si myslím, že svého času to byla Nemocnice na krajině stál. Sanitka, že jo, tak to byl Šláder, že jo. Ano. A to se opakuje. A když jste na to koukal, jakožto lékař, protože já ze svého života taky mám jistým stylem někoho z oboru v rodině, co jste říkal na to zpracování těch seriálů? Byly tam někdy takové chvíle, kdy jste si říkal, no, tady to není moc dobře pod... Ale jistě to bylo trošku tak idealizované, že jo, tak jako všechno vyvážel, takže by si tam chyby určitě nějaký našli, jo, ale lidé to přijímali, si myslím, že tam je dobře. A já myslím, že i ta vaše profese, to vaše poslání je pro nás všechny důležité a my vám za to ještě jednou moc krát děkujeme. Takže velký potlesk pro pana doktora Jaroslava Čánka. Pani starostovi a pani místostarostovi za obětavou pomoc. Jsem rád, že tento potles pro pana doktora Řičánka byl takhle velký, protože myslím, že opravdu i to, co tady v Dačicích pro nás udělal a neustále dělá, to je to důležité říct, je velice důležité a že jsme mohli dnes večer takhle poděkovat. A nyní mi dovolte přesunout se k další ceně. Takže čtvrtá cena města Dačice za rok 2022 byla udělena v kategorii jiné a jejím držitelem se stává pan Jaromír Přikryl. Za celoživotní přínos v oblasti dobrovolné požární ochrany byl dlouholetým členem zásahové jednotky, aktivně se účastní činnosti Sboru dobrovolných hasičů Dačice, pořádání kulturních akcí a odvádí brigádnické hodiny. Bohužel, pan Přikryl se opět ze zdravotních důvodů omlouvá, velice se omlouval, že se nemůže dostavit, těšil se sem za námi, ale přišli cenu převzít jeho syn Jan Přikryl a jeho dcera Anna Růžičková. Takže potlesky vyvzdím. No a já tedy se ptám, kdo bude se mnou vést rozhovor, nebo oba dva dohromady. Tak já tedy předám, máte přece jenom plné ruce, je to jedno, je to na vás, jak se rozhodnete. Dovolte mi taky pár otázek vůbec k činnosti vašeho tatínka. Dobrovolní hasiči bývají na vesnicích a ve všech obcích takovým hybnou silou nějaké kultury v celé obci. Je tomu tak i na městě, jako jsou Dačice? Určitě v Dačicích, jo. To je dobře, takže staráte se nejen o to nás chránit před požáry, ale i to dopřát nám v průběhu roku všechny možné kulturní akce a třeba i vzdělávat děti. Výborně, děkuji za odpověď. No a tatínek ve sboru dobrovolných hasičů působí dlouhá léta. Chtěl bych se vás zeptat, předal vám, jakožto dětem, nebo třeba i svým vnoučatům, lásku k tomuto krásnému poslání? Lásku předal nám všem, děláme to jakoby jeho děti, teď i vnoučata začaly. Výborně, takže i nějaký požární sport a tak dále? Ano. Výborný, tak jestli takhle je to z vaší všech strany vše, já tedy děkuji za to, že jste mohli přijít přezít cenu. Předejte i tatínkovi s našimi krásnými slovy, s naší gratulací a věnujte se s tom sportu nebo této činnosti nadále, protože i tato činnost je důležitá pro celé město. Takže ještě jednou potlesk pro pana oceněného pana Jaromíra Přikryla. Dámy a pánové, čtyři ceny již byly předány a nyní mi dovolte, abych uvedl dalšího oceněného.
Poprvé za dobu trvání města Dačice byla udělena cena in memoriam. Myslím, že je velice důležité vzpomenout si a ocenit i ty z nás, kteří tu s námi dnes bohužel nemohou být, ale pro Dačice toho udělali mnoho. Proto mi dovolte, abych vyhlásil cenu, kterou město Dačice udělilo v kategorii sport panu Františku Distelovi. Distel byl jednou z největších osobností dačického fotbalu. Nevěnoval se fotbalu jenom tady u nás v Dačicích. Oblékal dresy Jindřichova Hradce, Viktorie Žižkov a dobré jméno dačického fotbalu šířil také během zahraničního angažmá v Rakousku. Cenu přišli převzít jeho manželka Dáša s dcerami, takže poprosím pana starostu a místostarostu o předání ceny. Předat slovo paní manželce pana Františka Dáše Stolové, aby nám řekla něco málo k ocenění mého manžela. Krásný dobrý večer vám všem přítomným tady v sále. Je mi nesmírnou ctí přijmout tady tu krásné ocenění pro mého bohužel zesnulého manžela pana Františka Distela. Chtěla bych nejen jeho jménem, ale i jménem mým a mých dcer poděkovat městu Dačice, dačickému fotbalovému klubu a všem, kteří se přispěli k ocenění mého muže. Jsem přesvědčená, že i on je nesmírně dojatý tam nahoře, stejně jako já, moje dcery, maminka a ostatní blízcí osoby. Rodina, fotbal a práce byly jeho srdeční záležitostí, který se věnoval celý svůj život a věnoval se jim na 100%. Během své fotbalové kariéry působil například i ve fotbalové Viktorii Žižkov v Praze. Prošel asi 5 kluby, ale na závěr byl nesmírně šťastný a vděčný, že se mohl vrátit do města svého srdce a ukončit zde hráčskou a trenérskou kariéru. Ještě jednou srdečné díky všem. My děkujeme samozřejmě i vám a samozřejmě všechny tento podles posláme jednu, protože jednu opravdu jednu tento podles patří. Dámy a pánové, všech 5 cen Dačice pro rok 2022 byly předány. Já tedy děkuji panu starostovi Miloši Novákovi a panu místostarostovi Jiřímu Baštářovi za jejich předání a můžeme se přesunout k další části dnešního večera. Tak. Především ale děkuji vám všem oceněním za ty příjemné rozhovory, za to, že jste sem přišli, převzali jste si to třeba někdy i v zastoupení, ale je dobré, že ty rodiny takhle spolupracují, mohou to převzít děti, že se předává tento úděl v rodinách dál a dál. Bylo uděleno mnoho cen,
a to je důkazem toho, že si všichni vážíme vaší práce a snahy. A je to také důkazem známého rčení, že všechny dobré skutky jsou dříve či později po zásluze oceněny. Dámy a pánové, tímto končí slavnostní předávání cen města Dačice pro rok 2022. Yeah.
Dobrý den, vážení televizní diváci. Před námi jsou aktuální dečické zprávy, tentokrát s datem premiéry 9. února a já mám radost, že se s vámi mohu opět přivítat u obrazovek. Necelých 100 milionů korun je v rozpočtu Dačic připravených na akce směřované do městského rozvoje. V roce 2024 se plánuje realizace 25 nejrůznějších projektů a pokud vyjdou grantové výzvy, počet investic se ještě navýší. V první reportáži jsme pro vás zpracovali přehled toho nejvýznamnějšího, co radniční odbor dotací a investic na letošek chystá. Z loni započatých investičních akcí plánuje radniční odbor dotací a investic letos dokončení hned dvou významných podniků. Do konce léta bude hotová přístavba družiny na nové škole a stihnout se má i rekonstrukce kulturního domu číslo popisné 4 na Palackého náměstí. Ten s novým výtahem zajistí bezbariérový přístup do kina a kulturního sálu besedy. Zcela určitě mezi největší investiční akcí pro rok 2024 je druhá etapa rekonstrukce místních komunikací ve čtvrti na Hradíško. Je to akce, která zahrnuje rekonstrukci všech inženýrských sítí, tedy kanalizaci, vodu, plynovod, elektřinu, veřejné osvětlení, rozvody optické sítě, samozřejmě i komunikace, pěší trasy a vlastně přestavbou dojde k novému vzniku obytné zóny, takže i nového režimu užívání této stavby. V lokalitě na Nivách plánuje radnice síťovat nové pozemky k výstavbě a s komunikací vznikne třeba cyklostezka o délce 1 800 metrů, která pro pěší a kolaře povede od Strojírenské ulice z Dačic až do Bílkova. Dojít má taky na provizorní úpravu křižovatky na Palackého náměstí. Další významnou akcí, která bude započata v letošním roce, je přístavba knihovny Matěje Mikšíčka. Vlastně tou rekonstrukcí a přístavbou budou přistavěny skladovací prostory v dvorní části, vybudován bezbariérový výtah, upravena rampa v přední části, tak aby objekt byl opravdu celý bezbariérový a bude zahrnovat i drobné stavební úpravy uvnitř objektu. Letos se počítá i s druhou etapou výměny veřejného osvětlení napříč městem a místními částmi. Dačic. Úspornější lampy se mají objevit třeba v části Havlíčkova náměstí, v Kapitově a Hradecké ulici nebo třeba podél příjezdové komunikace do Toužína. Ve spolupráci s Jihočeským krajem připravujeme dva projekty, jedná se právě o přístavbu gymnázia a připravujeme taktéž přístavbu, respektive rekonstrukci sportovní haly u ústřední školy obchodní a technické v Dačicích. Na obou dvou případech se ukazuje dobrá spolupráce mezi Jihočeským krajem a městem Dačice a vlastní stavby v obou dvou případech budou jednak připravovány, ale i realizovány a i financovány z obou dvou stran. Společně s akce které se přímo během letoška promění ve skutečnost, vzniknou i studie a plány na projekty do příštích let. Radnice si třeba nechá zpracovat dokumentaci na novou sportovní a odpočinkovou zónu kolem paneláků na Červeném vrchu a rekonstrukci místního pískového hřiště. Druhou významnou projektovou přípravou je rekonstrukce lávky přes řeku Moravská Dyje. Vlastní projekt zahrnuje nejenom vlastní lávku, ale i také navazující prostranství kolem této lávky. Mezi nejvýznamnější, které bych rád uvedl, patří zateplení bytových domů v lokalitě Nivy. Jedná se celkem o 5 vchodů. V současné době dokončujeme projektové dokumentace a zároveň podáváme žádosti do programu Nová zelená úspora, kde bychom chtěli čerpat finanční prostředky mimo rozpočet města. Radniční odbor dotací a investic plánuje v letošním roce zrealizovat cirka 25 nejrůznějších akcí. Všechny dohromady spolknou jenom z dačické kasy více než 96 milionů korun. Částka představuje větší třetinu veškerých výdajů letošního městského rozpočtu. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Plánované proměně křižovatky na Palackého náměstí budou mít co říct přímo obyvatelé města. Studii zájemcům představí zástupci radnice na chystaném veřejném fóru. Připomínkovat půjdou také možnosti proměny prostranství u památníku první kostky cukru na světě. Ráda bych vás za zdravé město Dačice pozvala na kulatý stůl, který se bude konat 21. února od 17 hodin v kině Beseda. Budeme besedovat na dvě témata. Jedno téma je úprava prostranství u památníku kostky cukru. Druhé téma je dočasná úprava křižovatky na Palackého náměstí. K dispozici budou odborníci, takže je možné vznést dotazy přímo na odborníky.
Občerstvení nám zajistí jako vždy Zemědělská škola Dačice a těšíme se na vaši návštěvu. V pondělí 5. února se v předsálí kulturního domu Beseda sešli bývalí radní se současnými zastupiteli města. Setkání se konalo u příležitosti oslav 840. výročí od první písemné zmínky o Dačicích. Pozváni byli představitelé města od roku 1990, kteří si připomněli posledních 30 let života a rozvoje Dačic. V Dačicích se v pondělí 5. února sešli bývalí radní se současnými zastupiteli. Přátelské posezení završilo oslavy 840. výročí od písemné zmínky o Dačicích. Bohužel z důvodu rekonstrukce jsme to museli posunout až na rok 24, ale jsem rád, že bývalí zastupitelé, radní a místostarostové, starostové se semka přijdou podívat. Připravili jsme pro ně drobné občerstvení, drobný dárek v podobě fotografií Dačic kdysi a teď a také v prezentaci v televizi, kde se můžou podívat na staré fotky a zapomínat od 90. let, jak se Dačice tady rozvíjely a rozvíjí se dál. V uplynulých dvou volebních obdobích byl starostou Dačic Karel Macku, který předtím 16 let působil jako tajemník městského úřadu. Jak současný zastupitel vzpomíná na léta strávená ve vedení města? Řekl bych, že jako na velmi náročný období života, protože to starostování prostě není jednoduchý. To je spousta práce a spousta času. A pak bohužel někdy musí jít stranou i rodina a podobně. Takže jako na náročný období, ale krásný. Spousta věcí se povedla. Třeba školka, třeba přístavba základní školy, třeba dům dětí mládeže, třeba setkávání ze spolky, třeba cena města a podobně. Spousta věcí. Na pozici místostarostky byla v letech 2018 až 2022 Kateřina Marková. Občas to bylo hodně náročné, hodně hektické, hodně práce. Já jsem měla na starosti především zdravé město a všechny ty aktivity kolem zdravého města, tak jsme se to snažili nějak rozvíjet, což si myslím, že se nám docela povedlo a ty aktivity i nadále pokračují v tom dalším volebním období, kdy už nejsem místostarostka. Ale musím říct, že to opravdu bylo hektické a v tuto dobu jsem i ráda, že si můžu odpočinout, protože vlastně mám ještě práci jako normálně povolání, to jsem měla přitom ještě místostarostky, takže to bylo náročné, ale bylo to pěkné a ráda na to vzpomínám. Ve volebním období 2010 až 2014 byl starostou Dačic Vlastimil Štěpán. Když na to vzpomínám, tak to byla práce prostě z pohledu jaksi zaměření náročná, ale zase z druhé strany jsem to dělal rád, protože jsem se setkal s mnoha s novými nebo prostě zajímavými lidmi a do dneška na to vzpomínám. Můžu říct, že takové ty věci nepříjemné, které samozřejmě tato práce i nese, takže ty se časem jaksi odplaví, čas všechno srovná a vzpomenu si jenom na ty věci příjemné a hezký a proto jsem taky dneska přišel na toto pozvání, které je k výročí, prostě tak si myslím, že je to takhle v pořádku a rád jsem se zúčastním a jsem rád, že jsme takhle sešli. Setkání si nenechal ujít ani místopředseda poslanecké sněmovny Jan Bartošek. Já jsem v Dačicích byl místostarostou v roce 2010 až 2014. Bylo to velmi krásné období, měl jsem na starosti například investice a řadu jiných oblastí rozvoje města a na ten čas velmi rád vzpomínám. Dokončovala se nebo realizovala se například obnova Kapetovy ulice. Rozjížděli jsme projekty, které potom dokončoval starosta Karel Macku, jako byl například Dům dětí a mládeže nebo školka za lávkami. Znamená řada projektů, například i workoutové hřiště, které jsme tehdy realizovali. Mohl bych vzpomínat, těch projektů bylo spousta, byla to krásná práce. Myslím si, že Dačice jako město řekněme, rozvíjí rovnoměrně všechny oblasti, ať už oblast, řekněme, výstavby bytů, výstavby domů, kulturu, sport, oblast zdravého města. Jsou zde dlouhodobé projekty, kterým se věnujeme, jako je například obchvat města, náměstí. Znamená, myslím si, že to, k čemu tady dobře dochází, je, že ty projekty, které jsou smysluplné a dobré pro město, tak jsou dále rozvíjeny bez ohledu na to, kdo momentálně je v koalici a kdo ne.
Bývalí zástupci vedení Dačic se současnými zastupiteli diskutovali v předsálí kulturního domu Beseda. Podávala se káva a čekalo na ně i drobné občerstvení. Z Dačic Lucie Váchová. Obyvatelé Dačic přispěli na dobrou věc. Jako v předchozích letech schánělo město během listopadu finanční prostředky ve prospěch válečných veteránů. V kasičce na infocentru se podařilo vybrat pár tisíců. Den válečných veteránů si zejména nejrůznějšími pietami připomínají lidé ze všech koutů světa k 11. listopadu. V Dačicích se vzpomínkové akty konají tradičně na Novém hřbitově, u památníku pod Lipkami, u pamětních desek v Antonínské ulici nebo na getově domě v městském centru. Po celé České republice podporuje válečné veterány organizace Post Bellum. Obecně prospěšná společnost se věnuje protinacistickým a protikomunistickým odbojářům, obětem holokaustu, bývalým politickým vězňům a disidentům. Vedle přímé pomoci těmto lidem dokumentuje organizace taky životní příběhy hrdinů, které předává mladší generaci tak, aby se historie nemusela znovu opakovat. Sbírka s názvem Paměť národa umožnila loni na podzim i v Dačicích odnést cizíčka dekoraci vlčího máku a nechat tu dobrovolný příspěvek. V kasičce na městském úřadě se podařilo vybrat 2621 korun, které přispěly k celkové částce poslední sbírky. Napříč republikou se během listopadu od celých tisícovek dárců podařilo ve prospěch válečných veteránů vybrat 4 316 886 korun. Knihovna Matěje Měkšíčka se opět po roce promění v zamilovanou knihovnu. Na svatého Valentýna tady totiž proběhne rande na slepo s knihou. Stejně jako loni na Valentýna zveme všichni do čtenáře na rande s knihou na slepo. Tato akce se s různými obměnami koná ve všech možných knihovnách v České republice a je poměrně oblíbená a úspěšná. V čem spočívá vlastně smysl této akce a ten cíl té akce? Jednak je tam samozřejmě moment překvapení. Moment překvapení, že čtenáři si vezmou domů nějakou předem zabalenou knihu v neprůhledném papíru a teprve doma po rozbalení zjistí, co si přinesli. A na rozdíl od partnera tuto knihu můžete v pohodě vrátit. Druhým přínosem nebo v podstatě takovou přidanou hodnotou této akce je to, že čtenář má možnost seznámit se s neznámými žánry nebo s dosud nepoznanými žánry nebo autory, které si potom může oblíbit. Toto rande se v naší knihovně koná ve středu 14. února po celou výpoční dobu na dospělém oddělení. V loňském roce jsme tuto akci, toto rande s knihou měli v naší knihovně poprvé. Chtěli jsme to také vyzkoušet a zapojit se a byli jsme překvapeni, že všechny knihy, které jsme zabalili do takových srdíčkových papírů, přiměřeně samozřejmě svátku svatého Valentýna, tak všechny knihy se teda rozebraly a čtenáři určitě byli spokojení. Plesová sezóna je v plném proudu taky v Dačicích. Už půlce února nabídnou společenský zážitek plný tance a další zábavy taky místní dobrovolní hasiči. Vážení diváci, dovolte, abych vás jménem Sboru dobrovolných hasičů v Dačicích pozval na hasičský ples. Ten proběhne v sobotu 17. února od 20 hodin v kulturním domě Beseda v Dačicích. K poslechu a tanci hraje kapela Fontána. Co už teď můžu slíbit, je skvělá zábava, bohatá tombola, výborná hasičská kuchyně. Takže připomenu sobota 17. února od 20 hodin předprodej vstupenek na dačickém infocentru za pouhých 200 korun. O školní zralosti si budou moci přijít popovídat rodiče budoucích prvňáků na novou školu. A vzít sebou můžou i svoje děti. Setkání pro předškoláky připravila základní škola Boženy Němcové na třetí úterý v měsíci. Vážení rodiče, milé děti, srdečně vás jménem základní školy Boženy Němcové zvu na další setkání, které se uskuteční 20. února 15.30 v pavilonu prvního stupně základní školy. Tentokrát naše pozvání přijali pracovnice pedagogicko-psychologické poradny z Dačic, které společně s třídními učitelkami budoucích prvňáčků zodpoví vaše dotazy ohledně školní zralosti, praktické připravenosti, popřípadě dalších otázek ke školní docházce našich předškoláčků. Samozřejmě jsou zváni také prvňáčci budoucí, pro které si paní učitelky připravili program, aby se během společné besedy nenudili. Těšíme se na vás, tak přijďte v hojném počtu.
cyklu setkávání s předškoláčky pokračuje v únoru taky základní škola Komenského. Odpoledne se Sovou a Moskou bude tentokrát na téma čtení. Ráda bych vás pozvala na další akci pro předškoláky a jejich rodiče, kterou pořádá naše škola Jana Amose Komenského v Dačicích. Tentokrát vás pozveme do budovy v Bratrské ulici, a to 20. února v úterý od 15.30 hodin. Seznámíte se s prostředím, kam budou žáci chodit k zápisu a od září i do školy, s paní učitelkami prvního stupně, s pomůckami, s různými aktivitami a bude prostor i na dotazy. A jak už název říká, čtenářská zima s Amoskou, dojde také na čtenářské aktivity. Přečtou si rodiče se svými dětmi malované čtení, zahrajou si nějakou hru a budou tam další aktivity. Takže budeme se těšit v úterý 20. února od 15.30 hodin v budově Bratrská. Hokejový turnaj žáků dačických škol měl svůj druhý ročník na veřejném kluzišti ve čtvrtek 1. února. Na ledě spolu změřili své síly týmy z druhých stupňů staré i nové školy a nechyběl ani nižší stupeň dačického gymnázia. Dohromady si tu hokej zahrála víc jak stovka dětí. Na dačickém ledě měli na začátku měsíce svoje zastoupení obě dvě dačické základní školy a taky místní gymnázium. Základní škola Boženy Němcové tu 1. února uspořádala hokejový turnaj pro žáky druhého stupně. Máme tři kategorie, ráno jsme začali šestky a sedmičky třídy, pak jsme měli holky, celý druhý stupeň a osmičky, devítky. A v každé kategorii je šest týmů. Z každé školy vždycky dva týmy postavený. Je to vlastně na dvě skupiny základní a ze skupiny vždycky postupují dva nejlepší do semifinále a potom je samotné finále, kde se hraje o pohár. A nejstarší kluci, osmičky a devítky, hrajou o pohár technických služeb a starosty města. O ceny se bojovalo v neúplně ideálních podmínkách. Prakticky po celou dobu čtvrtečního turnaje pršelo a mimo let na kluzišti připomínalo počasí kolem sportoviště spíš podzim než zimu. I tak si druhý ročník turnaje dokázali mladí hokejisté užít. Na led se sem dostávají i mimo soutěž. Já hraju za Dačice Boženy Němcové za 8. třídy a minulý rok jsme taky byli poprvé na turnaji, hnedka první ročník jsme hráli. Určitě, když tady je ta možnost hrát ten nějaký turnaj, když je možnost i ve florbale, i ve fotbale, tak hokej je taky možnost. Já moc děkuju, ještě se zeptám teda tebe, mimo tenhle ten turnaj, jaký jsou z tvýho pohledu možnosti dostat se sem na led? Chodíte v rámci školy, mimo školu, na kluziště, je to využívaný? Jo, já si myslím, že to využíváme dostatečně a teďka, jak máme novýho pana ředitele, tak vlastně hodně chodíme sportovat a jsme tady čím dál tím víc a je to dobře pro nás. Pokračování loňské premiéry hokejového turnaje se u žáků setkalo s ještě větším zájmem. Bohaté zastoupení měly oproti prvnímu ročníku dívčí týmy. Se nám povedlo složit šest týmů dokonce. Jeden tým byl ze základní školy na Ose Komenského, jeden z gymnázia a my jsme zvládli složit čtyři týmy holek. Takže tady si myslím, že holčičí turnaj se povedl a si myslím, že do příštího roku by to mohlo být ještě o něco zase lepší. V ženském hokeji byl nejlepší tým deváteček z nové školy. Byli jsme první, hráli jsme proti základní škole Komenského, hráli jsme i proti gymnázium Dačice a asi jako dobrý. Hralo se nám docela špatně, protože je špatný počasí a to asi všechno. Tak možná o to víc ten pohár umí udělat radost. To jo, no. Já se zeptal ještě mimo dnešní utkání, mimo dnešní turnaj, je prostor v rámci výuky tělocviku nebo možná i mimo ní dostávat se sem třeba se spolužečkama, spolužákama na led bruslit? Je možno na sportovkách anebo klasicky v těláku. Třeba často sem chodíte? Každý týden jsou sportovky, ale jinak v těláku tak občas. V mladší kategorii šestých a sedmých tříd si vítězství letošního turnaje urvali šestáci ze základní školy Komenského a stará škola získala i putovní pohár ve starší kategorii osmáků a devátáků, kde se podařilo vstřelit nejvíc branek místním osmákům. Základní škola Komenského obhájila zlatou pozici loňského prvního ročníku turnaje. Putovní pohár si ponechá až do dalšího roku. Určitě příští rok bychom chtěli navázat třetím ročníkem, ale to jsme minulý týden jsme ještě pořádali první ročník pro první stupeň, což bychom chtěli navázat i příští rok. Z Dačic, Ondřej Alexandr, Kronika.
Reportáž z dačického ledu udělala tečku za aktuálním zpravodajstvím. Užívejte únorových dnů a na viděnou se už teď těším zase někdy příště při sledování dačické televize. Ještě do konce března mohou obyvatelé Dačic nominovat svoje sousedy a známé na cenu města Dačice za uplynulý rok. Radnice sbírá tipy na všechny obyvatele, kteří mají za sebou nějakou záslužnou činnost nebo přispěli k rozvoji či popularitě města. Nominacemi se pak proberou radní a zastupitelé ještě před letními prázdninami. Laureáti ocenění dostanou na podzim při reprezentační akci Dnešní večer patří vám. Naposledy 11. listopadu se ceny města Dačice přidávaly za rok 2022. Městská samospráva se rozhodla vyznamenat dačického faráře Jaroslava Pezlara. Za svoje kresby a ilustrace cenu z rukou starosty převzal Jiří Albrecht. Ocenění se dočkal i lékař z místní nemocnice Jaroslav Říčánek. Za přínos v dobrovolné požární ochraně se ocenění dostalo i Jaromíru Přikrylovi. A poprvé byla udělena i cena in memoriam Františku Distelovi, který patří k osobnostem dačického fotbalu. Ceny putovaly mezi občany Dačic už po 11. a jejich předávání v kulturním domě probíhalo tradičně i za přítomnosti zástupců celkem 37 místních neziskových organizací a spolků. Vystoupit do Dačic přijela na slavnostní večer Petra Černocká a pro 150 hostů nachystala skutečný gastrozážitek učni z místního odborného učiliště zemědělského a služeb. Na reprezentativní události nechyběla ani naše kamera, takže vám teď ráda nabídnu krátký sestřih z celé akce. První cena města Dačice za rok 2022 byla udělena v kategorii kultura a jejím držitelem se stává pan Jaroslav Pezlar. Pan Pezlar byl navržen na ocenění města za celoživotní přínos v oblasti kultury, za obětovanou péči o farnost, péči o děti a mládež, obětavé návštěvy nemocných a starých lidí v dačické nemocnici, domově seniorů a v domě s pečovatelskou službou, za péči o církevní památky v Dačicích, za organizaci Noci kostelů, pořádání přednášek v katolickém domě a za příkladnou sounáležitost s farností. Takže prosím, pane Pezlar, převezměte si z rukou pana starosty a místo starosty vaše ocenění. Výborně, cena předána. Já už panu Pezlarovi předám druhý mikrofon, abychom spolu mohli, pojďte takhle, ať na nás všichni vidí, aby se vás mohl zeptat na pár otázek k vašemu ocenění. Takže jako první otázku mi dovolte, jak jste se vůbec rozhodl, kdy přišla ta myšlenka, že se stanete knězem a zasvětíte tomu celý svůj život? Trochu to bylo předurčeno, protože já pocházím z Jižní Moravy, z Brněnska, konkrétně Pouzdřany. Je to malá obec, ale ona měla v té době 1200 obyvatel, tak úplně taková malá obec to nebyla a není. Moje rodiče byli katolického vyznání, tatínek a také i maminka.
V rodině jsme to měli trošku složitější, protože nám zemřely dvě maminky, teda, tak to tak mohu říci, já jsem se narodil až z té třetí. Ale všechny, a také i můj otec, jak už jsem řekl, byli katolického vyznání, takže skoro denně jsem chodil do kostela, byl jsem také i fotbalista, takže když jsem předčasně odcházel z našeho vesnického stadionu v uvozovkách, tak se někteří divili, kam jdu, no tak potom už se to vědělo. Takže to bylo také trošku předurčeno. A pak, když jsem se po gymnáziu v roce 1973 rozhodoval, částečně už jsem byl rozhodnutý, co tedy ze mě bude, tak jsem také i uvažoval o jiné dráze, než o farářské, my říkáme kněžské, tak také i o dráze právnické. Ale to nějak silně v mém srdci nerozonovala, tak převážilo to, že jsem se přihlásil na fakultu do Litoměřic. Jakoby ta fakulta patřila pod Univerzitu Karlovu v Praze, ale sídlo jsme měli v Litoměřicích. Takže tam potom to pokračovalo. Děkuju mnohokrát za uvedení celkově té vaší životní cesty. No a jako druhou otázku mi dovolte, za dobu svého působení jste procestoval plno krásných moravských měst českých a byly nebo jsou pro vás Dačice něčím výjimečné, na co budete vzpomínat, na co vzpomínáte rád? Tak Dačice jsou pro mě výjimečné právě také i proto, že jsem zde 20 plných 28 roků, takže to je výjimečné. Co se týká lidského života, tak to je poměrně velký kus lidského života, takže někteří pamětníci ví, že můj předchůdce se jmenoval Josef Dvořák, který onemocněl v roce 93-94, pak se to tak jako zhoršovalo, takže v roce 95 jsem se přestěhoval z Třebíče do krásného města Dačic, takže Třeš také je krásné město s dvěma kostely a zde v Dačice je, bych řekl, ještě ten level trošku vyšší, protože ten druhý kostel není samostatný kostel, ale je klášterní. Takže na co budu vzpomínat, tak a v podstatě to je taky i průběhem, protože tady ještě mám nějaké povinnosti a mám tady také i svého nástupce, patra Karla Janu, takže to je nová čerstvá krev. Jsem rád, že prostě zde je mým pokračovatelem a vzpomínat budu na to, co jsem všechno pro lidi mohl dělat a také, jak říkám, má to ještě pokračování. Výborně. Tak jo, já děkuji. Já doufám, že i tady další účastníci dnešního večera se dozvěděli něco o vás. Ještě jednou poprosím velký potles pro pana Jaroslava Pozdrava. Tak já se snad opatrně, hlavně, ať se nestane žádné neštěstí. To bychom byli velice neradi. Výborně, krásně. Tak a nyní mi dovolte, abychom se rovnou přesilili už k druhé ceně za rok 2022, že druhá cena města Dačice za rok 2022 byla udělena v kategorii kultura a jejím držitelem se stává pan Jiří Albrecht. Poprosím o potles. Pan Jiří Albrecht byl navržen na ocenění města Dačice za celoživotní uměleckou činnost v literární a výtvarné oblasti související s Dačicemi a okolním regionem. Kresby, ilustrace, vydání knižních publikací s regionální tematikou, jako například kreslířovy typy na výlety, obrázky z jihozápadní Moravy, poslouchej, ptálce už píská lokálka. Pan Jiří Albrecht se bohužel ze zdravotních důvodů nemohl dostavit, takže mi dovolte ho jeho jménem omluvit, ale dovolte mi zároveň, abych vám nastínil i něco málo z jeho života, aby jsme mohli uctít to jeho ocenění. Pan Jiří Albrecht se narodil 19. listopadu 1948 v Dačicích a s manželkou Marií
vychoval 2 syny a dceru. Zabývá se kresbou a malbou, vystudoval pedagogickou školu se specializací na výtvarnou výchovu. Jako pedagog působil na několika školách, je zapáleným udivovatelem železnice a tato záliba se odráží i v jeho tvorbě. Za svého skutečně prvního učitele kresby a malby považuje akademického malíře a grafika Bohumila Krátkého z Telče, který ho v dětství učil dívat se na okolní svět s tuškou v ruce. No a v letech 1976 až 1985 žil a pracoval v Šumperku. Po návratu do Dačic se ve velké míře věnoval také propagační tvorbě, do které zahrnou i velkoplošné nástěnné malby a jiné. Mimo jiné vytvořil řadu novoročenek s náměty Dačic a okolí, je autorem panoramatické mapy Dačic, zabýval se i grafickými návrhy firemními z firemních značek. Má za sebou nespočet výstav, ale také přednášek v různých spolcích a sociálních zařízeních, a to zejména v Dačicích, Telči, Třešti, Budíškovicí, Staré Mohoucí a Jemnici, kde svým účastníkům besed vyprávěl o putování rodným krajem a kreslení přírodních i architektonických zajímavostí. To bylo krátké představení pana Jiřího Albrechta, který byl dnes odzveněn cenou města Dačice v kategorii Kultura pro rok 2022. Prosím tedy ještě jednou velký potlesk pro oceněného Jiřího Albrechta. No a jako třetí cena, která bude dnes udělena, je cena za rok 2022, cena města Dačice, která byla udělena v kategorii jiné a jejím držitelem se stává pan doktor Jaroslav Říčánek. Pan Říčánek. Říčánek byl navržen na ocenění města jakožto respektovaný lékař působící v Dačické nemocnici od roku 1967, pro kterého se stala jeho práce celoživotním posláním. Je stále aktivním lékařem rychlé záchranné služby v Dačicích a lékařem na ústavní pohotovostní službě na lůžkovém oddělení následné péče. Takže pan Říčánek už nám přišel. Pane Říčánek, já vás poprosím, abyste si převzal své ocenění z rukou pana starosty a pana místostarosty. Tak, ještě si odložte samozřejmě, a ještě pro vás má pan místostarosta křišťálovou kostku cukru, takový ten náš symbol města, aby vám připomínal to, co jste pro Dačice udělal. No, a jak je zvykem, já vás nyní poprosím taky o krátký rozhovor. Takže pojďme se přesunout sem trošku dopředu, ať je na nás dobře vidět. Když jsem teď četl ten krátký výčet celého vašeho života, teď vás tady vidím před sebou, dovolte mi, abych se vás jako lékaře zeptal, co dělám pro to, abych ve vašem věku vypadal tak dobře jako vy? Těžko říct. Asi je to dávno nějaký ten. Je to dobře. Dávno člověk. Takže nejde jenom o medicínu, ale jde i o to, co mám dávno. Co to běhný možná. A je to řada okolností. Dobře, takže... Možná dobrá životospráva, když zas tak 100% nezvíte. Není to hodně dobře. Dobře, děkuji. Třeba na začátek taková otázka na uvolnění nálady. No a kdybych se mu zeptat, kolik generací dačických vůbec obrazně řečeno prošlo vašima rukama, protože za ta léta, co tady v Dačicích působíte od roku 1967, s tím, že jste vlastně tady zahajoval nějaké anestezologicko-resuscitační oddělení, je toho nespočet určitě rodin a lidí, kteří vašima rukama prošli? No, je to hodně. Já když se tak dívám do sálu, tak spoustu těch pacientů se kterým zrovštěme nějakama, že jo, a člověk na to vzpomíná. Vzpomínáte tedy rád? Rád. Velice rád na službu. No, no, když je člověk tohle toho věku, tak žije těma vzpomínkama, víte. Je to tak.
To je dobře, jsme za to rádi. A na závěr mi dovolte takovou otázku. Vaším oborem se zabývá nejeden televizní seriál. Už od doby, kdy se televizní vůbec vysílání započalo, byl jste i vy nějakým fanouškem nebo příznivcem nějakého seriálu? Já si myslím, že svého času to byla Nemocnice na krajině stál. Sanitka, že jo, tak to Šláder, že jo. Ano. A to se opakuje. A když jste na to koukal, jakožto lékař, protože já ze svého života taky mám jistým stylem někoho z oboru v rodině, co jste říkal na to zpracování těch seriálů? Byly tam někdy takové chvíle, kdy jste si říkal, no, tady to není moc dobře pod... Ale jistě to bylo trošku tak idealizované, že jo, tak jako všechno vyvážel, takže by si tam chyby určitě nějaký našli, jo, ale lidé to přijímali, si myslím, že tam je dobře. A já myslím, že i ta vaše profese, to vaše poslání je pro nás všechny důležité a my vám za to ještě jednou moc krát děkujeme. Takže velký potlesk pro pana doktora Jaroslava Čánka. Pani starostovi a pani místostarostovi za obětavou pomoc. Jsem rád, že tento potlesk pro pana doktora Řičánka byl takhle velký, protože myslím, že opravdu i to, co tady v Dačicích pro nás udělal a neustále dělá, to je to důležité říct, je velice důležité a že jsme mohli dnes večer takhle poděkovat. A nyní mi dovolte přesunout se k další ceně. Takže čtvrtá cena města Dačice za rok 2022 byla udělena v kategorii jiné a jejím držitelem se stává pan Jaromír Přikryl. Za celoživotní přínos v oblasti dobrovolné požární ochrany byl dlouholetým členem zásahové jednotky, aktivně se účastní činnosti Sboru dobrovolných hasičů Dačice, pořádání kulturních akcí a odvádí brigádnické hodiny. Bohužel, pan Přikryl se opět ze zdravotních důvodů omlouvá, velice se omlouval, že se nemůže dostavit, těšil se sem za námi, ale přišli cenu převzít jeho syn Jan Přikryl a jeho dcera Anna Růžičková. Takže potlesky vyvazím. No a já tedy se ptám, kdo bude se mnou vést rozhovor, nebo oba dva dohromady. Tak já tedy předám, máte přece jenom plné ruce, je to jedno, je to na vás, jak se rozhodnete. Dovolte mi taky pár otázek vůbec k činnosti vašeho tatínka. Dobrovolní hasiči bývají na vesnicích a ve všech obcích takovým hybnou silou nějaké kultury v celé obci. Je tomu tak i na městě, jako jsou Dačice? Určitě v Dačicích, jo. To je dobře, takže staráte se nejen o to nás chránit před požáry, ale i to dopřát nám v průběhu roku všechny možné kulturní akce a třeba i vzdělávat děti. Výborně, děkuji za odpověď. No a tatínek ve sboru dobrovolných hasičů působí dlouhá léta. Chtěl bych se vás zeptat, předal vám, jakožto dětem, nebo třeba i svým vnoučatům, lásku k tomuto krásnému poslání? Lásku předal nám všem, děláme to jakoby jeho děti, teď i vnoučata začaly. Výborně, takže i nějaký požární sport a tak dále? Ano. Výborný, tak jestli takhle je to z vaší všech strany vše, já tedy děkuji za to, že jste mohli přijít přezít cenu. Předejte i tatínkovi s našimi krásnými slovy, s naší gratulací a věnujte se s tom sportu nebo této činnosti nadále, protože i tato činnost je důležitá pro celé město. Takže ještě jednou potlesk pro pana oceněného pana Jaromíra Přikryla. Dámy a pánové, čtyři ceny již byly předány a nyní mi dovolte, abych uvedl dalšího oceněného.
Poprvé za dobu trvání města Dačice byla udělena cena in memoriam. Myslím, že je velice důležité vzpomenout si a ocenit i ty z nás, kteří tu s námi dnes bohužel nemohou být, ale pro Dačice toho udělali mnoho. Proto mi dovolte, abych vyhlásil cenu, kterou město Dačice udělilo v kategorii sport panu Františku Distelovi. Distel byl jednou z největších osobností dačického fotbalu. Nevěnoval se fotbalu jenom tady u nás v Dačicích. Oblékal dresy Jindřichova Hradce, Viktorie Žižkov a dobré jméno dačického fotbalu šířil také během zahraničního angažmá v Rakousku. Cenu přišli převzít jeho manželka Dáša s dcerami, takže poprosím pana starostu a místostarostu o předání ceny. Předat slovo paní manželce pana Františka Dáše Stolové, aby nám řekla něco málo k ocenění mého manžela. Krásný dobrý večer vám všem přítomným tady v sále. Je mi nesmírnou ctí přijmout tady tu krásné ocenění pro mého bohužel zesnulého manžela pana Františka Distela. Chtěla bych nejen jeho jménem, ale i jménem mým a mých dcer poděkovat městu Dačice, dačickému fotbalovému klubu a všem, kteří se přispěli k ocenění mého muže. Jsem přesvědčená, že i on je nesmírně dojatý tam nahoře, stejně jako já, moje dcery, maminka a ostatní blízcí osoby. Rodina, fotbal a práce byly jeho srdeční záležitostí, který se věnoval celý svůj život a věnoval se jim na 100%. Během své fotbalové kariéry působil například i ve fotbalové Viktorii Žižkov v Praze. Prošel asi 5 kluby, ale na závěr byl nesmírně šťastný a vděčný, že se mohl vrátit do města svého srdce a ukončit té hráčskou a trenérskou kariéru. Ještě jednou srdečné díky všem. Naše tajná stanice pro monitoring mimozemské aktivity zaznamenala zcela abnormální hodnoty. Já opravdu vidím plný hovno. Byla jsem vyslána agentka. Ale tady nikdo není. Tady je Brno. Která měla za úkol eliminovat a odhalit cizí entity. Fred je fakt jak malej. Já jsem to fakt viděl. Viděl jsi hovno, Blažej, prosím tě. Ale to je tím pastem. Co je? Někdo ukradl cisternu na distribuci pitné vody. Víš, že se tady krade. A tady se nekrade, prosím. Já jsem neviděl lítající talíře, dokud jsem se neoženil. Naše vědecké přístroje ukazují,
Že jsi mimozemský parazit. Pohybuje někde tady. Jsem mimozemšťan z jiné planety. A víš, že mě to nepřekvapuje, člověče? My tady máme mimozemštěnou plnou obec. Mimozemská entita umí parazitovat na člověku. Umí se do nás převtělit. A myslí si, že tak se mezi nás dostane. Ale to už dávno není pravda. U nás na planetě rozmnožování velice bolí a většina z našeho druhu při něm umírá. Ježišmarja, opravdu? U nás ne. Slouchejte. My jsme se museli vážně příšerně ožrat. Tečka. Jsme udělali, co jsme mohli, ne? No já si myslím, že jsme pro něj zase tolik nikdo neudělali. Pardon. Co by jako chtěl, my tady nejsme na žádný mimozemský návštěv zařízený. Máme svých problémů dost. Tam venku je mimozemšťan. Toho zeleného mužíka. Rád doprovodí do toho vesmírného talíře. No. Ať se odsaď pakuje. Mohli jsme si dávno krásně vychovávat nějaký miminko. Jdu do práce. Seconds to on air. Okay, and you are just here. Good night, said Father Beck. Now, an extraordinary story about a young man who many years ago visited Prague. What he found there were thousands of refugees at the mercy of Hitler's imminent invasion. Do you ever think about the children and what happened to them? I bet you got some stories. That's really not about me. We are working to evacuate these children by train to safety in Britain. Why are you doing this, Mr. Winton? Because I may be able to do something about it. I must. You must know we cannot save them all. You have to forgive yourself that. I started, sir. I have to finish it. We cannot let these people down. It is incredible what you achieved. We're doing as much as we can. You have a lot of faith in ordinary people. Because I'm an ordinary person. Save one life, save the world. Forgive me, but how many children are we speaking about? Can I ask, is there anyone in the audience tonight who owes their life to Nicholas Winton? Tak pojďte. Vítejte na Kostce. Jsem dcera zdejšího zámeckého pána. Rodové sídlo nám vrátili teprve nedávno. A z mého otce se ze dne na den stal hrabě František Kostka z Kostky. To je naprosto! Nebojte. Sezovali na kvašený slupky z ořechovky, tak jsou trochu nametený a zabloudili. Podívej ten klobouk. Nádher, mohla by ti na hlavě přistát helikoptéra. Zase se na nás něco žene. Budeme mít hosta. To je Deniska. Můžu ti pomoct provázením? Já strašně miluju historii. Vážně? Vidíte tady tu super vochcávku? Tak to tady nechal Komenský. Teda, než ho upálili. Je zábavná. Vždy ti říká úplný nesmysly. Ale roztomile. Mně vždycky stačí s tebou prohodit pár slov a hned si připadám chytřejší. Nebuď nervózní. To není nervozitou, to je absťák. Aspoň mi podsukruješ koblihy. Dobrý.
Hraběnka Vivien Kostková. Šváb, hygiena. No, jdete akorát? Zavřu to tady. To snad. Šlechta zdegenerovaná! Přepěte tohleto! Další. Ta vaše šílená schovanka. Tak to sedí. Co ještě vyvedla? Myslíš jako ten nápad protáhnout prohlídkovou trasu až do naší ložnice? Je třeba být veřejnosti otevřený. Tam mě nelezte, to je svatební apartma Helenky. Jaký Helenky? Vondráčkovi. To je kdo? Teda, pane hrabě, to je přeci naše nejlepší zpěvačka. Na světě. Máte! Máte! Perfektní! A super zábavný. Jo! Můžete si představit tu krásu? No, teď. Budeme se těšit. Mufloni. Přijdeme pozdě na královskou svatbu, jdeme se brát. Větviku! Co? Chci říct, ať se vezmou Chroupa a Bridget. Jo, a bylo by to divný, kdybychom se brali. Jo, hodně wow. Divný. Blé. Blé. Páni, to byla rozlučka se svobodou. Mrakoblakovi není dobře. Mini diamante, ty jsi moc hezký květoklučík. No tak, tati, já jsem moc hezký květomuž! Drazí a milí, sešli jsme se zde dnes, abychom... Zrušte svatbu! Jsem John Dory, Větvíkův dávno ztracený bratr. Cože? Drama, dávej dindy! Ty jsi ten kluk z Brozone, my je posloucháme! Je ale minulost. Větvíku, proč jsi mi neřekl, že máš brášku? Oprava bývalýho brachu. Mí bratři mě opustili a nikdy se nevrátili. Větvíku, nerozumíme si. Už nejsme kluci, ale muži a může mít jen jedním směrem. The Backstreets. Větvíku, musíme najít ostatní brášky a obnovit kapelu. Brutal! Nejlepší rodinné shledání všech dob. Brozone 2.0, Brozone Reunion, Brozone jsme bráchové, Brozone kde jste? Nevím, prostě je najdem! Tak jo, Mini, Větvík, Popy a ten křižák v novém hudebním dobrodružství. Hele, Mini, vidíš tamhle to tlačítko? Myslíš to tlačítko, co mám pocit, že bych neměl zmáčknout? Zmáčkni ho. Páni, to je teda pěkný mazec. Koukni na to. Bohemia Motion Pictures uvádí. Znečištění, chamtivost. Fakt musíte místo textovek posílat 5minutové hlasové zprávy? Koukám, že budu muset začít znovu a od nuly.
Sesílám na zem déšť, který bude trvat 40 dní a 40 nocí. Tohle je konec. Bůh všechno vymaže. Poslouchej, půjdeš a postavíš archu. A naložíš do ní dva jedince od každého druhu. A jak se tam vejdou? Promiňte. Sloni, kaděj. To je faul. Je tu dost místa pro všechny, tak klik. Tři myši? Vypadá to, že je tu o jednu myš navíc. Jak mám vědět, jestli se navzájem nesežerou? Tohle je jako pozvánka k tomu největšímu švédskému stolu na světě. Pomáhají Noémovi? Proč je máme jíst? Já jsem totiž vegán. Udržet pohodu na lodi. Pošleme ptáka hledat pevninu. Nevím, proč vybrali mě. Nezvládnu to. Hudební soutěží. Konečně přišel čas předvést, co umím. Hudební soutěž! Bláne, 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 na pláni jsem zlehlý. Vydejte se s námi. I kostra přejde zlý. Bláne. Na velkolepou plavbu. Všichni jsou v pohodě a nikdo nikoho nejí. Pláni? My to zvládneme. Noémova archa. Tak co vy na to? Jseš hudební antitalent. Neudržíš rytmus. Bože můj. V kinech od 8. února 2024. Dávej pozor, hlupáku. Teď ti ukážu, co to znamená být hrdina. Jsi ten jediný, kdo mě může zachránit. Dobrá práce, všichni. Další házení dortů do obličeje už nesnesu. Už mě nebaví být pořád zachraňována. Já chci zachraňovat. Já končím. Řekneš mi, co máš za lubem? Vydávám se na výpravu, abych dal svému životu smysl. Dávám mu 3/4 hodiny. Max. Od autorů Toy Story příběh hraček. Já tě znám, ty jsi ten trouba, který mu v divadle házel dorty do obličeje. Já jsem DJ Doggy Dog. Ale přátelé mi říkají, já vlastně žádný přátelé nemám. Měl by ses ke mně připojit na mou výpravu. S tím člověkem není něco v pořádku. V roce 2024. Slyšela jsem, jak mluví o krádeži loutek. Oh, mamma mia! Přátelství je dobrodružství. Nemůžu jej zachraňovat. Ten plán sní improvizovat. To není žádný plán. Kupředu! Nesmím se namočit. Zapoj svou fantazii. Díky své fantazii dokážeš i hory přenášet. Tony, já jsem tvůj přítel. Chytni mě za ruku a věř mi. Nerozlučná dvojka. Já jsem DJ Doggy Dog. Od 1. února 2024.